Iluminace, konspirace, transformace a další témata. Vítejte u živého vysílání. U mikrofonu Ondřej Broš, studio Rokycany, svobodný vysílač. Krásné odpoledne, milí posluchači, vítejte u živého vysílání ze studia Rokycany na svobodném vysílači. My máme dneska pořad, s Avou Chrtkovou, který začne o trošku později, protože mám tady ještě text, který bych chtěl přečíst do vysílání jako pozvánku na zajímavou událost a hned potom se podíváme, nebo budeme si povídat o pohanském letním svátku Lamas, o dvojitém restartu novoluní pro lvy a o zatmění a silném červencovém astrologickém napětí. Ale předtím, než ty začneme, tak jsem slíbil našemu kamarádovi na vysílače, že přečtu pozvánku na akci, kterou spolu pořádá. Takže je to tedy bitva mrač, na tvrzi mrač tedy. Takže rádi bychom informovali veřejnost prostřednictvím svobodného vysílače o pořádání výjimečné sportovní a zároveň kulturně historické akci, na jejíž organizaci mám lví podíl. Akce bude pořádána 29. července 2017 na tvrzi Mrač ve stejnojmenném městě Mrač u Benešova blízko Prahy. Na Mrači se diváci krom historické bitvy dočkají především nemilosrdného turnaje v HMB stylu a dle mezinárodních sportovních pravidel HMBIA asociace. Turnaje se budou účastnit dokonce i reprezentanti českého národního týmu, které jste mohli vidět bojovat na bitvě národů v Praze na Petříně minulý rok Battle of the Nations. Jistě jste zvyklí z hradu a zámku na pohádková či historická tematická vystoupení, která jsou však ve většině případů předem choreograficky domluvená divadelně ochotnická vystoupení. Na taková vystoupení se můžete těšit i na Mrači, jelikož již nyní máme pro vás připraveno mnoho zajímavých vstupů do programu k pobavení velkých i malých diváků, ale to, co uvidíte dole v kolbišti, jste možná ještě nikdy neviděli. Opravdový plně kontaktní středověký boj. Nejde o nacvičené souboje, toto je doopravdy a natvrdo. Nemilosrdný boj o vítězství. Akce se zúčastní sportovci nejen z celé České republiky, ale i ze zahraničí. Jsme obdrželi registraci HMB týmů z celé Evropy. Dorazí sportovci ze Slovenska, z Německa, z Rakouska, Itálie, Běloruska, Ukrajiny, Polska, Francie a Španělska. Turnajové disciplíny 5 versus 5 muži, 3 versus 3 ženy, profi fight ženy i muži. Diváci se také mohou těšit na masovou bitvu all versus all, která bude zahrnuta do scénářové bitvy. Diváci se především dočkají rekonstrukce středověké bitvy z období pozdního středověku, to jest z konce 15. století. Příběh se věnuje období konce panování krále Jiřího z Poděbrad, kdy se uherský král Matyáš Hunyady, řečený Korvín, v čele křížové výpravy snažil získat pro sebe český trůn. Jde o důležité téma českých a evropských dějin, které je dost opomíjené a docela i kopíruje přesně to, co se u nás dnes děje. Krize víry, politiky, systému, migrace, válka, křesťanství a islám. Boj za pravdu. A proto jsme se rozhodli tuto dobu divákům více přiblížit. Diváci se mohou zúčastnit i workshopů dobových řemeslníků ve formě experimentální archeologie. Veškeré další informace o dalším doprovodném programu máte v přiloženém stručném výtahu. Pokud by bylo možno oslovit i posluchače svobodného vysílače, velmi by nám to pomohlo našim snahám o kulturní a historickou osvětu spojenou se snahou rozšíření povědomí o nově vznikajícím sportovním odvětví.
Za celý tým organizátorů Bitvy na Mrači děkuji. Za pozornost jsou tady kontakty info@bitvamrač.cz a telefonní číslo, které nevím, jestli můžu říkat, a poté bitvamrač.cz. Takže kdo by chtěl, kdy to bylo tady 29. července na tvrzi Mrač, v městě Mrač u Benešova blízko Prahy, tak můžete tam dorazit na takovouhle kulturní skvělou událost www.bitvamrač.cz. Pokud by někdo chtěl toto přeposlat, tak určitě mu to rád přepošlu, takže napište a stejně tak můžete psát i do našeho vysílání, které teď bude na studio.rokycany@gmail.com, na studio.rokycany@svcs na Skypeu a nebo vlastně telefon zase ještě ne, takže pouze tyto dva formáty. My tedy už budeme pokračovat v tom tématu, který jsem tady nastínil s dnešním hostem a tím je tedy Ava Chrtková-Brožová. Krásný den, vážení posluchači. Já si myslím, že to, co Ondra tady před chvilkou četl, krásně souvisí s tím naším dnešním tématem, takže se vůbec nebojím, že by to bylo od věci. A možná je dobré tedy ještě připomenout, že Mrač se nachází u Benešova. Je to na trase teda Praha-Benešov, protože já jsem tam často byla na procházce, takže vím, kde to je a je to jedna ze zastávek před, jako vlaku před mezi trasou Praha-Benešov. Takže není to třeba na Moravě, pro ty, co by chtěli třeba i z Prahy tam vyrazit, tak mohou. My tam teda nerazíme, protože v sobotu máme jiné vysílání a to bude taky velice zajímavé, protože se bude jednat o historicky první naše vlastně vysílání takové pseudo-EZO-TV, ale bude to zadarmo a bude to vykládání karet online naší skvělé spolupracovnice Tiny Energy, která se rozhodla, že bude takhle jednou za měsíc vykládat lidem zadarmo přes telefon a my to budeme snímat a v živém vysílání tedy budete moct vidět její vykladačské umění, což je zajímavý a taky to souvisí s dnešním tématem, protože dnes si budeme povídat nejen tedy o letním svátku Lamas, ale budeme si také povídat o astrologickém napětí a o unikátnosti vlastně tohoto léta. Protože nějak se poslední dobou děje, že vždycky v létě nebo v těch letních měsících, teďka poslední dva roky, dochází ke zdvojeným vlastně buď úplněk je dvakrát ve stejném znamení, anebo novoluní je dvakrát ve stejném znamení. Což jsem tedy předtím těch pár let nezaznamenala, takže není to asi zase tak raritní, ale je to zvláštní, protože prostě aby za sebou ve dvou měsících bylo novoluní v jednom znamení, jako je letos, tak to je právě velmi silné potom zatížení právě pro to astrologické znamení, kterého se to týká, takže jsou to takové opravdu zvláštní restarty, ale to si budeme povídat až za chvilku. Tak to je v kostce, co vlastně je tedy předmětem našeho vysílání. No a já možná ještě bych se rychle představila, protože ne každý mě zná, i když mnoho lidí nebo mnoho posluchačů Svobodného vysílače již mě zná. A já jsem tedy Ava Chrtková-Brožová nyní a jsem tedy manželkou zde přítomného moderátora Ondry a vlastním také projekt nebo provozuji projekt Příznaky transformace TV, což je internetová televize, která natáčí různé zajímavé pořady, různé vysílání zprostřováváme a také natáčíme poslední době hodně přednášky na různých festivalech a máme tedy také portál Příznaky transformace.cz, kde je velké množství článků a z těchto článků od našich milých autorů a autorek budu také dnes čerpat právě zajímavé téma nebo informace k tomu našemu tématu letního vlastně oslavy letního takové ty té plodnosti. Nejsou to ještě takové ty dožínky zářijové, ale je to vlastně přelom léta a je to svátek, který tedy byl jedním z takových vedlejších svátků, tedy kola roku. Nebo ne vedlejších, ale taky jedním z těchto svátků kola roku našich pohanských předků.
Připravili jsme si dneska pěkné písně a pěkné skladby. Já jsem právě obvykle dáváme takový kvíz hudební, ale dneska jsme to nestihli připravit a hlavně jsem si vybrala skladby, které jsou tak známé, že se to jaksi by nemělo smysl, protože by to hned každý věděl, kdo to vlastně zpívá. Tak asi to tentokrát je doba dovolených, tak tentokrát kvíz nebude. Ale můžete si tipovat samozřejmě pro sebe. A zase od září budeme dělat hudební kvízy a doufám, že tentokrát to bude i s nějakými dárky, které jsem vymyslela a měly by to být tady hrnečky s naším logem. Tak pojďme se podívat na tu první část toho nabitého programu. A budeme si povídat o tom keltském svátku Lammas. A já bych vám ráda vlastně přečetla něco málo tady z článku od naší autorky, která se jmenuje Lenka Micencová. A je to tedy vysvěcená kněžka bohyně. A vždycky nám píše takové krásné články a sesbírá nám právě tu moudrost ze všech částí internetu a ze všech částí svého výcviku na kněžku a lze tedy najít tyto podrobné články také na našem serveru Příznaky transformace. On ten letní svátek Lammas se jmenoval také, nebo jmenuje se také Lugnasad a je to oslava hojnosti a plodnosti bohyně matky. A mohli bychom to přeložit tak, že je to oslava, protože v polovině léta v tuto chvíli už jsou žně v plném proudu a tento svátek tedy bude, dneska je 18., tak obvykle se tedy slavil z noci na 31.7. do rána 1.8. A ten přelom roku nebyl tedy náhodný, protože v tuto chvíli již dozrávají velké množství plodin, máme hojnost na záhoncích a frčí to na plný obrátky. I letní jabka už se dají vlastně sbírat. A je to vlastně taková úplně největší, jakoby nejvyšší špička té plodnosti. Samozřejmě na podzim budou další plodiny, ale ten letní čas, dalo by se říct, že ten rok je jakoby na svém, v té nejteplejší fázi a je to vlastně jakoby ta polovina té plodné části toho roku. Takže pojďme si přečíst, co říká Lenka Micencová k tomuto krásnému svátku. A ještě bych ráda k tomu podotkla, že měli bychom se naučit v celé naší společnosti nejen napojit se samozřejmě na naší matku zemi, na plodnost, na plodnou vlastně půdu a mít k ní úctu, ale měli bychom se také naučit sami třeba vypěstovat něco, abychom poznali, jaké jsou ty cykly roku a napojili se trošku zpátky na tu přírodu. A měli bychom být hlavně vděční, protože samozřejmě člověk pozná, jak dobře se má, nebo jak dobře se měl, až v okamžiku, kdy o tu hojnost přijde. A pak teprve si dokáže vážit toho všeho, co měl. A samozřejmě, jak říká naše dvorní astroložka Daniela Hanach, nechci strašit. A tak to je samozřejmě sranda. Ale nemusíme se mít vždycky tak dobře, jako se máme třeba nyní a že můžeme jít do obchodu, koupit si úplně všechno. A myslím, že bychom vůbec globálně i celá planeta by se měla naučit přestat být tak rozežraná a tak intenzivně konzumovat vlastně všechno, anebo kdyby aspoň to lidi konzumovali, ale hodně se taky vyhazuje. A je to škoda, protože ta zelenina, ovoce, když se pěstuje, tak vlastně je to už čím dál náročnější a náročnější, protože ta půda je čím dál vyčerpanější a ta úcta k půdě z nás, kteří třeba můžeme bydlet ve městech, je také o tom, že si budeme vážit třeba i toho chleba, který si koupíme a nevyhodíme ho. A my jsme to třeba tady začali hezky praktikovat a je to moc příjemný, že když nám zbyde nějaký chleba, nebo spíš kupujeme nějaký ty žitný bulky nebo něco takového, tak ho sušíme
A když jsem prostě to začala dělat, tak se objevilo, že tady naše sousedka má maminku, která má králíky, tak jsme jí poslali ty chlebíky a ona nám poslala za to vajíčka. Takovej hezký výměnný obchod a ten chleba neskončil v popelnici nebo někde. Prostě jsem to schraňovala, usušila jsem to a králíčci mají dobrý papání a my máme vajíčka od slepiček domácí. Takže i tohle může být důvod, proč nevyhazovat věci. A samozřejmě i to třídění odpadu je velká úcta k naší zemi a k naší půdě a k našim lesům a vlastně k té krásné krajině, protože když třídíme odpad, tak napomáháme samozřejmě revitalizaci té krajiny. Tak, pojďme se podívat na svátek Lamas, abychom se podívali na třeba i jeho minulost a vlastně to pozadí, proč naši předkové toto slavili. Konec července se rychlostně blíží a dny se začínají krátit a i tepla už pomaloušku ubývá a s tím přichází oslava starého slovanského svátku, který byl založen na archetypu ženské energie země, archetypu matky a oslavy její hojnosti a plodnosti. Lamas je předchůdce dožínek, takže ano, jsou to dožínky. Byl slaven přesně v půlce mezi letním slunovratem a podzimní rovnodenností. Tak jinak nejčastěji 31. července v noci na 1. srpna. Případně na první úplněk ve slunečním znamení lva. Období kukuřičné a obilné sklizně a symbolizuje především oběť. Je to svátek světla a vše prostupující vesmírné lásky. Oslava matky přírody, její hojnosti a plodnosti. Uprostřed léta se setkávají dvě vesmírné polarity v podobě slunečního boha a měsíční bohyně. Tento keltský svátek je oslavou léta a samotného života. Čas mezidobí, kdy sluneční bůh v podobě ubývajícího světla se připravuje na předání posvátného žezla. V tu chvíli přichází měsíční bohyně a v podobě přibývající tmy. Někde je název překládán jako božský sňatek, posvátné spojení boha a bohyně. Pro Kelty to byla hostina zasvěcená bohyni, mateřské bohyni. Anu Dana, nebo Ker. Lamas byl svátkem shromáždění jejího kmene, oslav a hodování. Přišel čas sklidit úrodu semen, která byla zaseta. Oslavovali svátek sedby, klíčení a zrání a život sám. Země se v tomto čase chystá na zimní období a lidem připomínala, že léto není věčné, je to vrchol teplé části roku. Po svátku Beltane 1. května, schůzky milenců, svátek Lamas 1. srpna se konaly svatby na zkoušku. V květnu vše pučí, v srpnu je třeba začít myslet nejen na život, teplé období, ale také na smrt, na zimu. Koloběh neustále pokračuje. Svátek Lamas je z angličtiny a je odvozeno od Lugnasat. Lugnasat, oslavy boha slunce, Lug nebo také Lev, kdy pomocí rituálu přivolávali dobrou úrodu pro další sklizeň. Pak už, jak už bylo řečeno, Lamas je také o oběti, kdy na vrcholku léta, kdy máme všeho dostatek, sklízí se úroda a my děláme plány do budoucna, je třeba myslet i na obětování, aby se na příští rok zase urodilo. Ze sklizeného obilí, které se umele, se pečou obětní koláče, poděkování za hojnost a plodnost matce zemi. Také jedním z dávných rituálů bylo požehnání polí skrze živly. Na konci žní vytvořili slaměnou figuru, která byla roztrhána a vhozena do vody pro dostatek vláhy, do ohně pro dostatek tepla nebo rozházena po poli pro dobrou úrodu a plodnost. Stejně jako zrno, které během sklizně umírá, umírá v podobě oběti ta část nás, kterou dobrovolně odevzdáváme, abychom se mohli posunout dál. Obětí ale nenazýváme něco, co už nepotřebujeme, ale něco, co je cenné a důležité, na čem visíme a o čem jsme přesvědčeni, že bychom se toho nemuseli nikdy ani nechtěli vzdát.
Tento svátek stojí na počátku dobrovolného sestupu k našim kořenům do středu Matky Země. Je to první vědomý pohyb dolů, stažení se, aby mohl celý cyklus zase znova pokračovat. Tady je právě vidět to, že naši předkové byli nalazení naprosto plně na tu přírodu a uvědomovali si, že v tuto chvíli jsme sice na vrcholu vlastně reprodukčního cyklu nebo na vrcholu té maximální hojnosti a že tedy za půl roku nebo za 2-3 měsíce už zase budeme pomalu se chystat na tu zimu, takže bychom měli být opravdu vděční a měla by tam být ta vděčnost a ta pokora toho, že teď máme dostatek, ale v zimě to tak být nemusí, protože to tak dříve samozřejmě bývalo, že bylo třeba vystačit s těmi zásobami, tedy do jara, ale to nalazení na tu přírodu bylo také o tom, že největší vlastně množství denního světla bylo tedy na slunovrat 21. června. A nyní už od té doby tedy začalo to světlo ubývat. No a teď už nám tady začínají pomalu ty podle pořekadla svatá a nachladna z rána. A začíná se i tedy prodlužovat noc a začíná přicházet pomaličku zase doba, kdy budeme chodit v 8, já nevím, v 9 hodin začne být tma, to už teďka pomalu je, v 8 bude tma, v 7 a tak dále a potom kolem těch Vánoc zase budeme mít vlastně nejdelší tu noc. A já jsem dneska četla na Facebooku, že tam někdo psal, jak je opravdu rozumné, třeba, i když to v dnešním světě nejde, ale je to hrozná chyba, posouvat si třeba i tu dobu toho spánku právě v rámci toho, jak ta příroda to, jak to je v přírodě, že třeba v létě člověk nepotřebuje tolik spát, ale prostě v zimě, když jsou ty dlouhé noci, tak ani naši předkové, protože neměli nějaké halogeny, aby si mohli svítit jako při práci, tak prostě chodili spát brzo a stávali později, protože to tak bylo přirozený, že jo? A hlavně se orientovali podle východu a západu slunce. A my dneska to tak neděláme a proto si myslím, že jako spousta tedy problémů může být také z toho, že spíme málo. Kolikrát člověk čučí do počítače do jedný do rána, že jo? A pak ráno stává a je to špatně, protože ten spánek kvalitní se čím dál tím, jak si vytrácí víc už kvůli elektrosmogu, ale to je zase na jiné vysílání. Zkrátka to sepětí s tou přírodou by mělo být naprosto zásadní a to v rámci i toho respektování těch astronomických vlastně veličin a těch stavů během roku. Tak teď si pojďme říct, jak Lamas probíhal. Já se jenom zeptám Ondry, jestli zachytil tu písničku, kterou se sílala ještě jako další a podařilo se nám ji tedy zajistit. Opět na to, no. Je to super písnička, tak přečteme si, jak probíhal Lamas a potom bychom si pustili tu písničku, co jsem teď posílala, protože ona je naprosto úžasná, je slovenská a souvisí to velmi s tím tématem, ale o tom za chviličku. Jak Lamas probíhal? Oslavy probíhaly u posvátného ohně, bez kterého se neobešel žádný keltský nebo pohanský svátek. V ohni lidé viděli posvátné kruhy jednoty, lásky, světla, tepla. Jejich zvykem bylo uctít ducha žní a drobných bytostí, žijících v okolí stromů a keřů, na níž zrovna dozrávalo letní ovoce. K slavnostem patřily také rituály požehnání a vděčnosti, všeobecné veselí a posvátný tanec v kole v kruhu. Byl to svátek kmenového shromáždění, oslav a hodů. Také čas svatebních obřadů a smluvních ujednání mezi kmeny. Slavnosti sklizně se neobešly bez svátečního pečení chleba, preclíků a obilných placek, svazování obilí do slavnostních snopů a pletení věnců z klásků obilí. Také pekli obětní koláče. Tyto oslavy vydržely až do 18. století. Symboly pro tento svátek. Obilí, pšenice, ječmen nebo oves. Také ovoce, které zrovna dozrávalo a chleba. Barvy vínová, zlatá, žlutá, hnědá, zelená.
uctívaná zvířata v tento čas, černý havran, který byl symbolem keltského boha Lunga. I my můžeme uctít tento svátek. Je čas sklidit to, co vyrostlo ze semen, které jsme zaseli. Čas hojnosti a blahobytu. Projevujeme vděčnost za dary, které nám byly darovány. V případě, že máme omezené možnosti, můžeme ho uctít jen doma, třeba tím, že upečeme chleba. Také můžeme zavzpomínat na naše předky a na to, jak matka bohyně transformovala jejich životy. A i jim, našim matkám a jejich matkám a všem těm matkám v našem rodu vzdát hold. Můžeme sdílet lásku vůči živě, jako naší velké archetypální bohyni matce. Můžete si byt vyzdobit barvami lamasu, použít květiny a doplnit ošatkou s obilím, nejlépe čerstvě sklizeným, či mísou s ovocem, které zrovna dozrává. Zapálit s úctou svíčku nejlépe barvy tohoto svátku a vzdát díky přírodě velké matce bohyni a darů jejího těla, zemi. Máte-li možnost být venku, můžete si udělat ohýnek a u něho velkou hostinu, která nám bude připomínat, jak moc je matka příroda štědrá. Váš čerstvě upečený chléb, ovoce, obilí, květiny nebo hezké barevné stužky. Nezapomeňte vzdát úctu matce přírodě a její plodnosti a hojnost. Tohle je takový zajímavý jako způsob nějakého rituálu. Já už jsem mnohokrát hovořila v různých vysílání, že lidé dost často mají panickou hrůzu před slovem rituál a děsí se, že to je černá magie a podobně. Ale je to prostě jenom slovo a víceméně rituál je třeba i to, že se ráno probudíte a jdete si čistit zuby. Jakákoliv vlastně takováhle práce, třeba i když si uděláte úplňkový rituál, že opravdu to jaksi je čarodějnictví, tak je to vlastně jenom o tom, že posílíte sílu svého záměru. Pokud do toho ovšem nezačnete tahat nějaké nevhodné démonské bytosti. To je potom něco jiného a tam už bych byla velmi opatrná. Ale pokud budete třeba vzývat matku zemi, nebo bohyni Afroditu, či nějaké vhodné anděly a podobně, tak to je prostě jenom požádání, jako kdybychom se modlili tedy k nějakému bohu nebo podobně, ale vždycky tam jde o to, jaký záměr do toho vkládám. Takže pokud chci vyjádřit pokoru a poděkování vesmíru nebo systému nebo planetě za to, že se mám tak dobře, tak jsem si jistá, že to je naprosto v pořádku a možná, kdybyste to třeba i s dětmi spojili toto, takže by bylo skvělé tu mladou generaci nějakým způsobem stimulovat k tomu, aby si vážili těch věcí. Dneska jsem viděla na Facebooku opět takový pěkný obrázek, kde byly vlastně dva chlapečkové vlastně, a nad nimi byl rok 1990 a rok 2017. To je vlastně rozdíl těch chlapečků, kterým je třeba dejme tomu 14 let. A ten jeden chlapeček právě přání k narozeninám, tam bylo napsáno. A bylo tam napsáno, že prostě velice skromné přání, že by si přál třeba tenisové boty, boty na naběhání venku nebo tenisovou raketu. Takový prostě jako drobný jakoby přání a pod tím bylo děkuju vám, rodiče, mám vás rád a prostě díky moc za to. A vedle toho byl ten chlapeček v tom roce 2017 a tam bylo prostě výčet přání na celou stránku, prostě nějaký příšerný iPhone nejlepší a nejšpičkovější digihry, prostě já nevím co všechno. A pod tím bylo napsáno a to je všechno? To jste mi dali jenom tohle? Prostě. A tak jsem se jako říkala, jaký to je strašný memento, že lidi opravdu jak mají hojnost, tak si přestanou vážit. A to je škoda. Buďme trochu skromní a buďme pokorní tady v tomto. No a v tom právě souvisí s tím dnešním tématem velice silně, velice úzce, protože tady se jedná opravdu o poděkování za to, co máme. A není to samozřejmě jenom to, že můžeme si natrhat nějaký ovoce. Člověk by měl být vděčný taky za to, že je zdravý třeba. A bohužel teda v dnešní době jedové je to spíše vzácnost. No, pojďme se tedy v tuto chvíli
pustit tu písničku, jestli by to bylo možné. Já bych k té písničce něco řekla, protože to, co budu dále povídat, je právě spojeno tady s touto pěknou písní. Písnička se jmenuje Živena a je to tedy o bohyni Živeně, neboli Živě, a zpívá jí slovenská zpěvačka Kristýna Dubajová. A je to z cyklu Kolo roka. Moc se mi líbí, že tady takovéhle krásné písně na Slovensku se dělají a že právě se to otvírá a připadá mi, že na tom Slovensku jsou nějak dál jako tady v tomhletom, což mi hrozně mrzí, protože my jsme taky moc šikovní tady a my věřím tomu, že nějaké české zpěvačky by také mohly něco o těch slovanských bohyních naspívat, ale teď si pustíme teda slovenskou zpěvačku a poslouchejte právě, o čem se tam zpívá. Oživená, oživená, oživá, živená. Oživená, oživená, oživá, živená. Si vietor, čo tvorí prázdnotu, si panna, čo budí nás k životu. Si oheň aj vášnivé tvorenie, si milenka, zmyselné spojenie. Si voda, čo v žilách nám kohuje. Si matka, čo všetkých nás miluje. Si zem a kráľovná, patrí ti svet, si starená smrti a berieš si späť. Oživená, oživená, oživá, živená. Oživená, oživená, oživá, živená. Oživená, oživená, oživá, živená. Zpátky po písničce a můžeme pokračovat dále. Tak jste slyšeli krásnou píseň Živena, Živa. Mně se to opravdu líbí, to je tak kvalitně natočená věc, jo. Že úplně mám chutí taky něco takového naspívat, fakt jako perfektně, a k tomu ty senzační nástroje. Možná bychom si mohli najít ještě na YouTube podobnou písničku, která je od Žárislava. Ondro, našel bys ji? Taky se jmenuje, napiš Žárislav a Živena.
a mohli bychom si to najít, protože nebo živa. To prostě na Slovensku, možná se mýlím a možná, že v Čechách jsou také takové kapely a kdyby náhodou někdo z takové kapely, která točí takovéhle věci, nás poslouchal, tak budeme velice, velice rádi, když nás budete kontaktovat, abychom pustili nějaké vaše písně. A má tady písničku Živa. To je ona, to je ona. Tak ji pak pustíme taky, dobře, protože Žárislava máme taky rádi, to je, jak by se řeklo dnešním slangem, to je rozjetej týpek, dobře? Ten nás to, fakt baví. To nevím, jestli je to dnešním slangem, ale... No jasně. Takže je fezu stejné. Jasně, tak určitě. Jasně, kámo. Jasně, kámo. Takže to je zase zpátky trošku do našeho keltsko-pohanského modelu. Přečteme si něco o bohyni Živě v podání vlastně Lenky Bicencové a pak se ještě podíváme na Wikipedii, protože tam jsem našla spoustu zajímavých informací, protože, jako abych to předznamenala, tak jsem tady našla, že Živa nebo bohyně Živena, bohyně plodnosti, že jí bylo také původně byla nazývána Šiva. A to mi teda jako docela šokovalo, jestli to tady může mít nějakou spojitost s, vlastně s tím indickým božstvem. Ale vzhledem k tomu, že tady já věřím, že Slované, vlastně jejich védy dorazily až do Indie, že to nebylo obráceně, že z Indie se to sem dostalo, ale že prostě Slované vlastně se rozšířily natolik, že vlastně operovali i v Indii a jejich původní védy se tam dostali a takže ty bohové mohly být stejní, no, ale nemám proto žádný důkaz samozřejmě, protože Šiva to je jako trošku o něčem jiným, ale jako, že to má podobný název, je jako zajímavý. Jinak tedy bohyně Živa, bohyně plodnosti, hojnosti, země, úrody. Byla to krásná, zralá žena, velké prsa a boky, symboly plodnosti, s letními květy a klasy obilí. Matka plodnosti také probouzí mateřskou energii. Partnerka boha Velese, rohatý bůh podsvětí, na němž závisí rozmnožování dobytka. Společně spolu tvoří dvojici symbolizující život a smrt. Díky spojení s Velesem Živa ví, jak je smrt spojená s pokračováním života. Největší sílu má bohyně Živa v létě. Voláme jí, když se cítíme slabí a unavení a potřebujeme probudit naši životní energii. Nejlépe se s ní propojíme v letní přírodě. Živa je také síla, kterou obsahuje všeživé zem, rostliny, zvířata, lidé, stromy. Symboly jsou mléko, obilí a vše spojené s úrodou. Při tomto čtení jsem si vzpomněla na nádherný film, který jsme už tady v nějakém předešlém vysílání vlastně měli jako hudební kvízy, jako soundtrack z toho filmu. Jmenoval se Mlhy Avalonu. A tam je taková scéna, kde vlastně kněžka bohyně, avalonská kněžka bohyně, učí svoji vlastně mladší žačku a ukazuje jí, co je bohyně. A je tam vlastně scéna, kdy jedou na koních a vidí, jak lidé sejí zrno a předtím, než tedy zasejí to zrno, tak dávají takovou jako úlitbu bohům v podobě právě mléka a medu. Takže na tom poli dělají takový rituál, kde mají tedy tu bohyni vytvořenou z nějakého jako panenku nějakou větší a zalévají tedy do země ten trochu medu a to mléko. Takže je to taková jakoby tradiční záležitost, kterým lze uctít to, že nám ta země dává vlastně ty plodiny. Tak to mě jenom vytanulo na mysli, tady ta nádherná scéna, kde vlastně ta Morgana tady tohle to vlastně předává. Tedy ne Morgana, Morganě to je předáváno právě, protože Morgana je ta malá žačka. Tak pojďme se podívat na to, co ještě tedy pro poselství od Lamasu po Mabon. Mabon je tedy navazující vlastně svátek a to je svátek tedy podzimní rovnodennosti a ten bude 21.9. A tady to poselství je už takové
trošku jako ezoterické a je bylo vytvořeno pomocí vykládacích karet run. A je to tedy poselství od Lamasu po Mabon pro období 1.8. až 21.9. bohyně, kdy vládne tedy bohyně Živa za pomocí run. Je čas sklidit své plody práce. A to nejen plody matky země, ale také plody našich myšlenek a činů. Slunce stále krásně září a pomáhá nám osvítit vše, co sklízíme. A hlavně to, co není úplně podle našich představ. Stále je tam něco z minulosti, co ještě potřebujeme osvětlit a najít nějakou jinou cestu nebo konstruktivní řešení. Takže to bylo poselství, které bylo tedy vytvořeno právě pro toto období. A jinak jenom bych chtěla upozornit, že tady opět máme pejska ve studiu, takže kdyby tady něco funělo nebo různě příkalo, což se tak před chvilkou stalo, já, tak, ale... tak to není Ondra, ale je to náš vlkodlak Rex, který sice vypadá mírumilovně, ale je to černý vlk. Tak a naštěstí teďka právě odešel funět na zahradu, takže v pořádku. No a jinak, kdybyste chtěli vědět něco konkrétního pro tady toto období, které vyvěštila Lenka Bicencová pro jednotlivá znamení zvěrokruhu, tak se můžete právě podívat na příznakytransformace.cz v menu články a v podmenu věštby pro rok 2017 a tam to najdete, můžete si to přečíst, ale chce si u toho tedy zameditovat a zamyslet se nad tím, co v tuto chvíli prožíváte a co by bylo potřeba ještě pročistit, abyste mohli sbírat naprosto plnohodnotné dary vaší práce, nejen přírody, ale vaší práce. Tak. A teď se pojďme podívat, co vlastně je ještě o bohyni Živě napsáno ve Wikipedii, protože se mi to zdá jako hodně zajímavé. A Živa, neboli Siva, Siva dvojité V, Shiva, Sieba, anebo Razivia. Tady vidíte, jak velice složité byly ty vlastně slovanské názvy, jak se to porůznu tedy komolilo. No? Je slovanská bohyně spojovaná s plodností uctívaná polabskými Slovany. V minulosti vycházel výklad jména z falšované glosy ve slovníku biskupa Salomona z 10. století, přidané ve 13. století v Čechách. Ovšem výklad jako bohyně plodnosti odpovídající Mokoš, což je další tedy obdobná bohyně, je pravděpodobný. První informace o ní podává Helmut z Bosau v díle Slovanská kronika, kde ji nazývá Siva, Dea, Polaborum, což je tedy po latinštěno. Siva, Dea, Polaborum, neboli tedy Shiva asi z Polabí. A teď popis bohyně Šivy. Šiva je žádostivou bohyní, která ví, jak je smrt spojená s pokračováním života. Živu si můžete představit jako krásnou zralou ženu s letními květy a klasy v náručí. Tato kytice je voňavá, užitečná a trvanlivá. Klas v jejím náručí je naplněním celoročního úsilí přírody, poskytuje obživu, ale také dává smysl rolníkově práci. Vždyť právě Živa darovala lidem umění obdělávat půdu, orat a sít a žnout a poradila jim, jak mají zrno uchovávat na další rok. Také je naučila pást stáda a starat se o ně. Takovýto obraz bohyně Živy můžete využít pro práci s archetypy nebo spolu s Morenou a Vesnou tvoří trojici bohyň, které jsou v souladu s jednotlivými životními etapami životního cyklu ženy, tedy za archetyp Panny, mladé dívky, matky a stařeny. Obdobnou trojici tvořily v Řecku bohyně Deméter, Persefona a Hekate. V hinduismu to pak jsou Sarasvatí, Lakšmí a Parvátí. Oslavy a rituály spojené s bohyní Živou. S bohyní Živou a s létem se pojí několik svátků, které jsou oslavou blahobytů, úrody a sklizně, jako jsou dožínky. Tak to už jsme si řekli. V minulosti jste mohli také se setkat jako souboj. V minulosti jste se mohli také setkat se souboji o slaměnou figuru, která je následně roztrhána a vhozena do vody pro zajištění vláhy. Do ohně pro dostatek tepla nebo rozházena po poli pro zajištění dobré úrody. Tak to jsme si učetli, tak to nebudeme opakovat. A jinak tedy
Jelikož je bohyně živa archetypem matky a manželky, je období její vlády a slunovrat spojováno také s věštěním, jaké bude manželství mladých dívek. Jedním z takových zvyků je hra pocházející z Ruska, kdy jedna dívka se zavázanýma očima rozdávala věnce ostatním dívkám. Čerstvý věnec znamenal spokojené a šťastné manželství, zatímco věnec povadlých květin znamenal manželství nešťastné. Po rozdání věnců se dívky rozprchly a kterou dívka se zavázanýma očima chytla, ta nemohla počítat s brzkou svatbou. Tak to je taková pohanská hra na věštění. Ale vůbec naši pohanští předkové tedy měli k těmto věštícím metodám dost blízko. Doufám, že budeme zase na Vánoce zase mít pořad právě o věštění na Vánoce. A nádherné je, a mně se to velice líbí, protože tyhle ty staré věci miluju a přijdou mi zábavné i v dnešní době, právě speciálně v dnešní době, protože techniky a všech těchto věcí už bylo dost a zkoumat vlastně rituály a vlastně vědění našich předků je velmi, velmi příjemné. Tak o Vánocích právě mě baví to, že se nám spousta věcí z toho věštění dochovalo i přes komunistickou éru do dnešní doby. Ani to nevíme, že to jsou vlastně posvátné rituály oslavy slunovratu. Takže pojďme ještě se podívat na vlastně na manželský stav bohyně Živy, to už jsme si řekli, že byla manželkou boha Velese. Živa, bohyně země, úrody, sytosti a hojnosti, je někdy spojována s bohem Velesem. Bůh Veles je bůh podsvětí srohy, který je také králem času a jako bůh skotu a stád dal lidem znalosti dojení. Velese stělesňuje plodivou sílu, na které závisí rozmnožování dobytka. Je důstojným bohem, střežícím řád a pořádek. Spolu s Živou tak tvoří dvojici symbolizující život a smrt. Takže to je takové jenom v kostce k bohyně Živě, ale my jsme tedy si povídali o tom Lamasu a já tedy nesmírně doporučuji především to, aby člověk v době teď, kdy prostě vrcholí to teplo a to léto, aby byl co nejvíc na venku a na tom sluníčku, protože potom na podzim, až začnou být takové ty chmurné dny bez slunce, tak budeme vzpomínat, proč jsme v létě nechodili více ven. Ono tedy posledních pár dnů nebylo moc hezky, ale myslím si, že zase než aby byly nějaký takový ty strašný úmorný vedra, takže občas to polojasno nezaškodí. A já tady se mohu podívat na to, co já mám na zahrádce a můžu tedy velice té bohyni poděkovat, protože letos se to docela hezky povedlo a jak teď pěkně pršelo, tak se některé rostliny ještě zvedly a mám tam například speciální dýni, která právě hodně souvisí s oslavami těchto svátků a zejména tedy těch podzimnějších svátků, jako je Halloween a podobně, neboli Halloween, tak je to samozřejmě dušičky, se tomu u nás říká, ale jinak je to tedy Samhain, což je oslava tedy přechodu k zimě a všech tedy našich předků, ale ta dýně je tak obrovská, že si myslím, že možná nás přijde ochutnat v noci asi někdy, protože se mi zdá, že jako zachvátí celou zahradu, protože její oddenky jsou tak velký, takže i ta dýně, která potom představuje tedy tu oslavu toho podzimního svátku se nám velice tedy vyvedla letos. Kdybyste náhodou, vážení diváci, kteří nás nyní posloucháte, měli jakékoliv dotazy anebo chtěli reagovat, jak vy cítíte tady toto nádherné období, kdy vlastně slunce vstupuje do lva a kdy, což je sluneční znamení, znamení tepla, ohně, tak jak to pociťujete, jak vám je, anebo kdybyste chtěli přidat třeba něco k našemu vysílání, co vy víte o tomto období, tak budeme velice rádi a Ondra by nám mohl pustit tu hezkou znělku, kterou vlastně má nahranou, aby tam řekl ty kontakty. Takže přátelé, budeme velice rádi, když nám napíšete a nebo zavoláte a aby jsme vnímali, že nás někdo taky poslouchá. Jediné, přes co to nejde, je ten telefon, ale jinak Skype můžete.
Zavolejte do studia Rokycany na svobodném vysílači. Zavolejte na telefon 776 534 996 nebo na Skype studio /Rokycany/SVCS a nebo na e-mail studio.rokycany@gmail.com. Pokud budete chtít zavolat a nebo jenom nám něco sdělit, tak rozhodně zavolejte a nebo napište. Budeme se na vaše reakce těšit a děkujeme, že posloucháte. Ano, je to tak. Takže budeme velice rádi a mě by třeba i zajímalo, jestli třeba pečete chleba, protože to je symbolem tedy tohoto svátku, protože žně vlastně probíhají naprosto v plném proudu a kolem toho 1. srpna už dost často bývá sklizeno. Akorát mi není jasný úplně to s tou kukuřicí, protože se mi nezdá, že ještě zrala, ale ono vlastně dneska máme toho 18. a ono je to až 1. a ona ta příroda umí být rychlá. Takže vlastně je to trošku, možná by se dalo říci předčasně tady to vysílání, ale myslím, že pak už nebudeme mít moc čas. A taky se to možná zreprízuje, takže máme ještě nějakých kolik... 10-11 dní vlastně do tohoto svátku, do toho plného vlastně, do té nejvyšší křivky teda teplotně, co se týče kola roku, tak třeba aspoň budete mít čas se na to připravit na základě těch našich informací. Tady ještě mám k tomu informaci, že Lung na Sat je zmiňován v nejstarší irské literatuře. O tomto svátku se pořádaly soutěže a hry k poctě bohů, velká shromáždění, zásnuby a trhy. Stejně jako o předchozích svátcích se lidé vypravovali k posvátným pramenům, při rituálech se obětoval bík, tanec a první obilí. Slavnosti se konaly na vrcholech kopců, kam dodnes v keltských zemích lidé pořádají poutě. Oběť prvního obilí připomíná temnější stránku tohoto sabatu, kterým je obětování obilného krále, často ve formě panáčka. Obilí je podetnuto, semleto a upečeno, aby vznikl chléb. Lamas je tedy také svátkem transformace. Tak, takže to je fajn. A ještě tady tento článek, který jsem našla na Cesty k sobě, na naší spřátelené televizi, které tedy je původně přebraný ze serveru Energie zdraví, tak ještě doporučuje rozjímejte chvíli v letním horku a přemýšlejte o podzimních měsících, které nás čekají. O tomto svátku je čas začít sklízet, co jsme zaseli během posledních měsíců. Je čas uvědomit si, že jasně letní dny začnou brzy ubývat. Tak to je to, o čem jsme tady hovořili. No a já bych poprosila Ondru, jestli by nám pustil tu písničku od Žáryslava. Potom se budeme věnovat spíše tedy té astrologii, která je velice zajímavá v posledních dnech. Sílu, hej, chrán nás živá. Ochráňuj nás živá, daj nám sílu, hej, sílu světivou, chrán nás živá. Ochraňuj nás živá, daj nám sílu světivou. Silu žiarivu, hraň nás
živá. Daj nám sílu žarivou, chráň nás živá, chráň nás živá, ochráňuj nás živá. Chráň nás živá, chráň nás živá, ochraňuj nás živá, daj nám silu liečivú, chráň nás živá. Tady zpátky po hudební pauze, krásné písničky od Žárislava a můžeme pokračovat dál v tom našem dnešním povídání. Skvělý, skvělý. Já jsem tady mezi tím ještě našla dvě další písničky, které jsou vyloženě slovanský. Jedna je teda, jak se zdá, polsky a jedna je rusky. Asi. Nebo ukrajinské, já to nerozeznám úplně přesně, ale to nevadí. Já jsem si ji trochu pustila a mě to tak dojalo, že jsem se tady málem rozplakala. Takže doufám, že se vám taky budou líbit, ale teďko tady se pojďme vrátit ještě trošičku k tomu lamasu. My jsme si koupili tady senzační čaje, které věříme, že budou harmonizovat naše fyzické zdraví. A jeden z těch čajů je právě také modrý květ, se to jmenuje. Je to tedy z edice čajů od Petra Chobota z jeho e-shopu. A je to tedy také jako velká úcta tomu amazonskému pralesu, když člověk, který tady na slovanském území dává pije tady tyhle ty zázračné byliny, ale chtěla bych říct, že my máme zázračné byliny tady také a velmi mnoho a velice mě mrzí ta zrůdnost Evropské unie, že zakázala psát do popisů produktů v e-shopech léčivé účinky našich bylin. Což mi přijde naprosto zvěrstvo a zrůdnost, když víme, že naši předkové prostě vlastně neměli nic než ty byliny a úspěšně se s nimi léčili.
A teď tady najednou přijde nějaká zlovůle, ono už je to teda delší dobu, jo, ale zlovůle, která prostě řekne, že se nesmí psát jejich léčivé účinky. Prostě je úplně směšné, ale pomiňme tedy negativní věci a pojďme se ještě naladit na tu nádheru toho léta, protože já tedy, jak jsem říkala, máme tady pejska a chodíme s ním pravidelně na vycházky. Teď, v tento nádherný boží čas, kdy je tak nádherná ta země, ale když ona ta země je pořád tak nádherná, hlavně tady kolem Plzně, ale prostě teď je to něco tak úžasného a dneska jsem byla s pejskem teda sama a potkala jsem vlčí máky, ještě neodkvetly, pořád kvetou. Potkala jsem takové nádherné bodláky s růžovými vlastně ostny. Potkala jsem čekanku, potkala jsem slézovou růži, brutňák a spoustu takových nádherných květů. Užijme si tu nádheru, protože ono to není o tom, že bychom měli někde meditovat v přírodě, že by to bylo nutné. Ono vlastně stačí třeba jenom na tu minutu se zastavit a vnímat krásu těch květin a vůni toho nádherného pole, kdy tedy, bohužel, asi zřejmě zjevně postříkaný nějakým roundupem nebo buvičím, ale to si nesmíme všímat. Protože ta kukuřice i to pole s tím obilím, protknuté těmi bylinami, to je něco tak nádherného. Přátelé, choďte do té přírody. Potkávejme se v té přírodě. Protože to je něco, co nám nikdo nemůže vzít a bude nám to dávat prostě i tu pospolitost s tou přírodou, ale i to slovanství, protože například někde v Arábii nebo v Africe, tady narážím samozřejmě opět na tu africkou migraci, co se sem sápe, tak tam prostě mají naprosto jinou tradici. Toto je prostě, o čem my tady celou dobu mluvíme, to je čistě slovanská, jakoby středoevropská záležitost, protože samozřejmě v Itálii jižní nebo tam zase mají třeba jiné plodiny, tak samozřejmě tam pěstují taky obilí, ale prostě ty Slovani tady tohleto mají v sobě zakořeněný a ta chvilka v té přírodě, kdy si všimneme těch nádherných květin a těch plodin, které nám ta země dává, tak ta nám může dát napojení mnohonásobně možná lepší, než kdybychom se sápali někam do Peru mezi šamany. Protože napojíme se na vlastní kořeny. No a chtěla jsem tedy říci, že například senzační květiny nebo byliny, které teď rozkvétají, je například divizna. Dneska jsem jí taky potkala, madam diviznu, po cestě, když jsem šla s pejskem a chtěla bych jí mít na zahradě, ale zatím se tady neuchýlila. Ale my jsme nedávno natáčeli krásný pořad s paní Evou Marečkovou, která se zabývá tedy permakulturní zahradou podle Anastasie a ta právě říkala, že když si budu přát, aby mi ta květina přišla na tu zahradu, že se tam třeba objeví. Tak doufejme, že ano. Nicméně pojďme se tedy podívat na tu astrologickou část, kterou jsem vám slíbila a ráda bych tedy tuto chvíli zopakovala důležitá fakta. A důležitá fakta jsou, že na konci července a vlastně ke konci srpna bude probíhat dovoluní oboje dvoje ve lvu. Což je zdánlivě pro laika naprosto jako bezpředmětná věc. Nicméně lidé, kteří mají buď jako svoje hlavní astrologické znamení, že jsou tedy jaksi ve znamení lva, anebo mají ascendent ve lvu, nebo jiné silné planety ve lvu, tak budou pociťovat opravdu velmi silné změny nebo možnost k transformaci nebo tlaky, popřípadě budou pociťovat příliv energie k tomu, aby transformovali nějaké svoje záležitosti. Říká se, že na novoluní bychom měli v uvozovkách čarovat na věci, kterých se chceme zbavit a na úplněk bychom měli v uvozovkách čarovat na věci, které chceme získat. Takže vlastně to novoluní je takový restart, je to taková možnost detoxikace nebo pročištění a takzvaně začít znovu. No a pokud lvy mají v letních měsících v tomto
velmi zajímavém karmickém létě, vlastně ve svém znamení dvě novoluní, tak mají dvě možnosti velice silného životního restartu. A já to říkám, a toto téma jsem si vybrala právě proto, že my oba s Ondrou máme velmi silné planety, tedy Ondra je lev, je tedy v astrologickém znamení lva narozený a já mám ascendent ve lvu, což je vlastně jakoby to druhý nejsilnější ve vašem horoskopu, co vás může tedy vést nebo co vás může ovlivňovat hodně. Takže já jsem tedy lev vlastně podle ascendentu a tudíž mi bylo řečeno, že já jsem přišla na tuto planetu zazářit. Což teda vůbec jako nevím, sice mi daří, ale prostě bylo to takhle nějak řečeno. Ale rozhodně toho lva určitě v sobě mám a také je taková zajímavá věc, že pokud partner je lev a partnerka má ascendent ve lvu, tak to vytváří přirozeně tu atraktivitu jeden k druhému. To mi bylo řečeno a to je jako taky moc příjemný. Já doufám, že bude více vysílání na toto téma na Svobodném vysílači, protože já nejsem astroložka, ale pozbírala jsem informace, které vás možná navnadí, abyste se na toto téma potom zasoustředili ještě v dalších pořadech, které Svobodný vysílač anebo já jako Příznaky transformace chystáme. Protože bych velmi ráda oslovila Olgu Pěchotovou, naší spřátelnou astroložku a další spřátelené astroložky, které s námi spolupracují, abychom udělali takové větší hromadné vysílání právě na téma tady tohoto životního restartu lvů, protože je to hodně zajímavé a zároveň tedy ten lev působí všeobecně jakoby horko, žár, teplo, můžou to být v negativním slova smyslu také nějaké sopky, a nebo výbuchy, nebo ty třaskaviny. Tak pojďme se podívat, co vlastně k tomu novoluní ve znamení lva, které bude teď v neděli, říká astroložka Daniela Hanach. Červencové novoluní proběhne 23.7. ve znamení lva. Toto novoluní je důležité pro osoby narozené v tomto znamení, pro ostatní znamení ale otevírá dveře do tématu plodnosti a tvorby dětí a partnerů. Při tomto novoluní nám začíná konjunkce černé luny se Saturnem ve Střelci. Zde můžeme očekávat karmické zkoušky plné emocí, které nás donutí jednat pod tíhou černé luny. Saturn bude dohlížet, abychom si dali do pořádku život. Koncem roku 2017 se Saturn s černou lunou přesunou do Kozoroha. Nadále budou spolu působit ruku v ruce. Začněme řešit téma Kozoroha, což je oblast práce, ambice spojené s kariérou. Při novoluní bude Slunce s Lunou ve spojení s Martem. Planeta Mars aktivuje práci kolem domova a rodiny. Merkur přebíhá přes karmický uzel ve znamení lva. Merkur rozhýbe karmický uzel, který je přesunut do lva a bude se zde pohybovat až do podzimu 2018, takže vlastně ještě více než rok. Karmický uzel nás nasměruje směrem k úspěchu, k lidem, kteří jsou úspěšní či mocní. Vzejdou duchovní vůdci společnosti ve skupinách a společnostech. Je důležité naučit se dodržovat podmínky, vytvořit si vyšší cíle a jít za nimi. Tak, nevytvářet rozruch, potlačit tendence k buřičství, naučit se zacházet s financemi a majetkem a splnit si své životní plány. Poslání této doby zní bojovat za lepší zítřky. Takže to říká tedy Daniela Hanach. A zároveň vzhledem k tomu, že naše vysílání se všeobecně bude týká, dnešní vysílání moje se týká zároveň i toho, jaké je velmi silné napětí v červenci i z pohledu astrologů, ale už jsme to trošku zacítili, že tedy ty velmi zvláštní tlaky probíhají, tedy poznala jsem to i na vlastní kůži, teďka v červenci, a zároveň tedy diváci mé televize Příznaky transformace velice rádi reagují, když tedy dám na náš profil na Facebooku různé grafy a různá měření, že
například je geomagnetická bouře a podobně, a ptám se jich, jaké mají pocity, tak velice se teď proběhly bouřlivé diskuze u tohoto příspěvku a je to zajímavé, protože někdy tam dám tady tyhle ty mapy nebo tady tyhle ty grafy a je tam třeba během 5 minut třeba 60 příspěvků. Protože opravdu lidi velice trápí třeba jejich fyzické transformační projevy a říkají si, co to se mnou je, co se to se mnou děje, proč je mi tak divně. A když právě napíšu, že to může souviset s rozkolísanou Schumannovou rezonancí anebo s geomagnetickou bouří, která je většinou tedy výsledkem nějaké solární bouře nebo solárního výronu, solární tedy nějakého toho magmatu, tak většinou lidé prostě se potom uklidní a jsou rádi, že teda to mají, že to mají taky i ostatní, takže jsou v klidu, ale teď třeba v poslední dny byly opravdu divné nálady a specificky bylo tedy to, že hodně lidé měli hlad, že neustále vlastně měli hlad, jako kdyby jim to tělo se připravovalo na ty restarty a potřebovalo palivo. Potřebovalo palivo k té transformaci, k té změně, k té proměně, kterou procházíme. Protože pro někoho, kdo není duchovně znalý, kdo nepracuje na sobě, tak i na něj to působí, ale on to ani neví. Ale samozřejmě, že když se tomu otevřete a když to vědomě do sebe vpouštíte, tak je rychlejší ta změna. Ale na všechny to má vliv. Každopádně tady tyhle ty velmi zvláštní emoční výbuchy a emoční tedy nestabilita plus tedy v uvozovkách žravost, ale ona to není ani také klasická žravost, ale spíše takový zvláštní, co já jsem dřív neměla, že sním jídlo a za hodinu mám hlad. Sním jídlo a za hodinu mám hlad. Prostě furt dokola, takhle jako fakt, jako kdyby to tělo, i když v létě člověk zase tolik nejí, tak přesto prostě potřeba velkého jídla jako množství. A popsalo mi to třeba 80 lidí, kteří mi napsali pod ten příspěvek, že mají to samé a že vůbec nechápou, co se to s nima děje a že prostě furt chodějí a jenom by jedli. Tak takovéhle stavy by člověk předpokládal třeba v říjnu, v listopadu, kdy se tělo připravuje na zimu. Ale v létě, když ještě vlastně je opravdu plnohodnotný sluneční svit a je teplo, tak je to takové nezvyklé. Takže pokud náhodou vy, diváci, kteří nás posloucháte, tedy posluchači, kteří nás posloucháte, já jsem furt zvyklá z té televize, tak máte také tento pocit, že poslední týden pořád byste něco jedli a nevíte proč, tak nám napište, protože teď třeba do vysílání, aby jsme to mohli přečíst. Máme nějaká reakce, Ondro? No tak lepší, musíme to brát z té lepší stránky, že nemáme ani negativní reakce. No a pojďme se tedy vrátit zpátky k tomu astrologickému tedy pohledu na ten červenec. A ještě si přečteme něco málo tady právě z úvodu k horoskopům. Danieli Hanák na našem webu, tedy Příznaky transformace, můžete nalézt velké množství různých horoskopů v záložce horoskopy a tady Daniela právě má tam červencové horoskopy, ale také už na srpen. Takže si je tam klidně najděte a můžete si přečíst také ke svému znamení, ale my si přečteme všeobecně, co v tom červenci je takové náročnější a zvláštní. Proběhl tedy úplně v kozorohu, to bylo 9.7. a ten kozoroh je takový opravdu o té zodpovědnosti a o takové té zemitosti. Takže si pojďme přečíst. Tento úplněk byl důležitý pro osoby narozené ve znamení kozoroha. Předesílám, že několik dní před úplňkem a zejména den před jsou velmi kritické dny. Kozorozy by si měli dát pozor na svou osobu. Úplněk má vliv na všechny osoby tím, že ukončí a uzavře téma práce a kariéry. Úplněk proběhne za přítomnosti Marta a Pluta. Slunce aktivuje Mars a tato konstelace nás přiměje k aktivitě v tématu domova, rodiny, bydlení a zázemí. Karmické Pluto přinese zásadní životní situaci, která nám ovlivní život, práci a kariérní oblast. Chiron začne couvat zpět, což bude trvat 157 dní, tedy do začátku prosince 2017. Chiron se pohybuje rybami. Mnoho lidí se otevře ekologii, ezoterice, duchovním směrům, léčení a touze pomáhat.
zejména ročníky 1961 a 1968. Toto období můžete nazvat evolucí a transformací lidstva. Takže tady to vidíte, přátelé. Chiron je totiž léčitel našich bolestí. Takže toto období teď, co bude, co nastává, 157 dní, bude ve znamení evoluce, transformace lidstva. Lidé narození v roce 1961 až 68 s Chironem v rybách, tedy budoucí léčitelé, půjdou po duhové cestě svých životů a využijí smysl Plutona s Uranem v rybách pro totální očistu a transformaci planety Země. Potřebují však dodat odvahu, projevit svou sílu, rozpoznat, v čem spočívá jejich moc. Takže tady se bude dít něco opravdu hodně zásadního a zajímavého. A je zajímavé, že tady včera nebo předevčírem právě Daniela ještě udělala jeden takový velmi zajímavý článek, který právě pojednává přímo o té černé luně. A já bych ještě ráda řekla tedy, co je to černá luna pro vás, kteří to nevíte. A vlastně každý v našem nativním horoskopu, když jsme se narodili a známe den a případně i hodinu a minutu narození, tak máme určitý tedy svůj horoskop. A v tomto horoskopu je spousta různých veličin, kde nám stojí jaké planety. A jedna z těchto veličin je právě černá luna, neboli Lilith. A všeobecně by se dalo říci, že tedy černá luna je naše nejhlubší a nejsilnější a nejbolestivější vlastně bolest a zranění, které v sobě máme. Takže pokud dochází v určitých astrologických konstelacích k aktivaci té černé luny, tak vlastně to bývá o tom, že tedy se vám otevře to vaše nejbolestivější zranění a nastane čas ho transformovat. U mě například to nejbolestivější znamení bylo tedy v Kozorohu a jak byl teďka ten úplně v Kozorohu, tak to bylo opravdu jaksi šťavnaté. A já jsem měla teda to štěstí, že jsem velmi krátce po tom úplňku byla na velmi zajímavé očistné masáži, kterou mi tedy poskytla právě naše nová spolupracovnice Týna Energy, což je tedy paní, která v Praze je terapeutka a dělá takovéhle velice zajímavé věci, takže jsem měla možnost odblokovat spoustu věcí a bylo to docela rychlý a snadný. Takže jsem si to jako nevyžrala moc, ale ta černá luna je opravdu věc, kterou prochází, skoro by se dalo říct, teďka celé lidstvo. A právě teď byla černá luna ve Střelci a teda je ještě pořád černá luna ve Střelci a na podzim nebo v prosinci přejde tedy do Kozoroha. Takže ta kvalita té černé luny nebo toho našeho zranění nějakého bude se nastolí, bude prostě vidět více. A já teda mám černou lunu v Kozorohu, tak to bude zajímavý, jako, že vlastně to přejde do mojí černé luny. Tak. Ještě si přečteme tedy, co říká Daniela Hanak právě k tomu, co se teď chystá, co se teď děje, co bude, co nastane. Pomalu, pomaloučku, plíživými kroky se k Saturnu blíží černá luna. Saturn se pohybuje velmi pomalu, třikrát pomaleji než černá luna. Zanedlouho Saturn dožene a spojí se síla obou dvou. Karmický Saturn přináší omezení, těžkosti a zkoušky do našich životů. Černá luna je o emocích a pocitech. Vždy píchne do vosího hnízda a otevře nám bloky, na kterých musíme pracovat. Bohužel je to vždy o bolestných pocitech hluboko uvnitř nás. Do jara 2018 budou silně působit a poté se ještě do toho chumlu přidá karmické Pluto. V dubnu 2018 vše aktivuje Mars, planeta aktivity. To bude, panečku, jízda. Důležité planety se budou pohybovat v Kozorohu, kterému vládne právě Saturn. Toho času doma tedy má velkou sílu. Dáme si do pořádku svůj život. Budeme toužit žít ve stabilním a pevném životním prostředí. Očekáváme přerod lidstva na jiný způsob života. Budou se rodit děti jiné, připravené na jiný život na této nádherné planetě. Stále jsme čekali na něco a ono něco je právě za dveřmi. Věřme v naší budoucnost a užívejme si přítomnost.
Poučme se z minulosti, nezapomeňme na ni, ale už se nevracejme zpět k minulým vztahům a minulým situacím. Jediný správný směr je kupředu. Takže tolik tedy astroložka, intuitivní astroložka, numeroložka a poradkyně ve věcech duchovních i životních Daniela Hanach. A to se mi velice líbilo, protože ta černá luna je všeobecně tedy tématem, které takzvaně vystoupilo na povrch, protože lidstvo je připraveno toto téma transformovat. Dříve, když jsme žili nevědomně a jenom vlastně karmicky, reagovali jsme takzvaně pouze podle našich podvědomých programů, které ne vždy byly lichotivé, a žili jsme zcela nevědomý život, tak jsme neměli jsme šanci tyto věci zpracovat. Naopak by nás třeba, kdyby se tyto věci otevřely, tak by nás to zabilo, aby jsme to nedokázali prostě zpracovat, protože ta bolest by byla tak obrovská, že by jsme to nedokázali tím projít. No a nyní tedy lidstvo už pokročilo do určité vědomé fáze života a je připraveno tedy zpracovat tady toto téma. Já jsem před časem viděla taky takový rozhovor, kde mluvil pan Miroslav Zelenka, bylo to Na cestách k sobě, a tam právě říkal, že je možné, že tedy dojde k nějakému jako k radikálnějšímu, jak by se to dalo říct, selekci, tedy populace, že by mohlo dojít v nejbližších letech k nějaké tedy větší úmrtnosti, právě, že to prostě jako je predikováno. Já tedy nevím, co je na tom pravdy, ale je možné, že ty tlaky třeba astrologické budou tak silné, že některé duše se rozhodnou odejít a jít někam, kde nebudou takové nároky tedy na změnu a na tu transformaci. Takže nevím, jak to může být. Nicméně pojďme si ještě přečíst něco málo od paní Jitky Bártové, což je také naše spolupracující astroložka, která je z Českých Budějovic a téměř každý den dává články svoje, které si můžeme přečíst. Takže pojďme si ještě přečíst o něco málo o červenci. Letní víkendové povídání k dne 16. července, což bylo teď, kdy vrcholí poslední čtvrt měsíce v Beranu. Krásné léto vám přeji. V neděli dne 16. července máme poslední čtvrt měsíce v Beranu a za týden vrcholí fáze novoluní ve Lvu. Víte, že nejdůležitější vládci horoskopu jsou sluneční znamení dle data narození a ascendent, který se vypočítá dle hodiny narození, to jsme si už povídali. Rovněž měsíc dle znamení zvěrokruhu a dle jeho postavení v domě horoskopu hraje určitou úlohu v životě každého jedince. Měsíc u člověka zase určuje takzvané měsíční znamení. Měsíc je doma v raku, je zničení, ve zničení je v kozorohu a povýšený je měsíc v bíku a v pádu je měsíc ve štíru. Proto mi říkáte, jak by byl pro vás úplněk v kozorohu pro tělo, jak byl pro vás úplněk v kozorohu pro tělo, duši a životní události velmi náročný. V sobotu dne 15. července v 1 hodinu a v 54 minut ráno přechází ubývající měsíc do ohnivého znamení Berana. Následně v neděli dne 16. července se měsíční vliv projeví formou poslední čtvrti a můžete si udělat detoxikaci. S Merkurem ve Lvu můžete mít sklony oslňovat okolí a věřit v sílu svého myšlení. S měsícem v Beranu, a to zase mohou být ženy, které budou chtít něco podnikat nebo se čistě seberealizovat činnosti, která je jejich srdíčku blízká. Prostě hlavně dámy se budou chtít ve svém životě zviditelnit a dosáhnout úspěchů. Zase mužské pokolení, které má ve svém horoskopu lunu v Beranu, tak oslně nezávislá, aktivní a ambiciozní žena. Jinak pod vlivem lunární energie v Beranu budeme opatrnější na spáleniny, řezné rány nebo na příhodu mozkové mrtvice. Můžeme si vyrobit několik druhů malých léčivých sáčků plných bylinek. Do každého sáčku nasypete jinou bylinkovou směs a sáček převažte barevnou šňůrkou. Do červeného sáčku můžete nasypat koření a květiny, které například přitahují lásku. V neděli 16. července při vrcholu třetí čtvrtí měsíce, což nastane ve 21 hodin 28 minut, stojí měsíc v silné vazbě konjunkce s Uranem v Beranu.
Planetární vlivy nám můžou přinést otřesy půdy a napětí mezi živly. O víkendu nám příznivé postavení planety lásky Venuše v Blížencích na planetu štěstí Jupitera ve Vahách přinese milostné hry a letní lásky. To si pak vždy vzpomenu na hrátky Petra Voka z Rožmberka. Mějte se krásně a v lásce, vaše astroložka Jitka. Takže to bylo o uplynulém víkendu. Docela by mě zajímalo, jestli jste pociťovali takové chutě k milostním hrátkám. To je vždycky taková spruha, protože i když v minulosti někteří třeba křesťanští nebo katoličtí vůdci velice potlačovali sexualitu, tak my už dneska víme, že první, druhá čakra nebo energetické centrum, které prostě souvisí se sexualitou, je takovým hnacím motorem tohoto života. A kdyby člověk neměl tady tyto schopnosti, tak bude neplodným ořechem, neplodnou schránkou, která vlastně jakoby nevytvoří něco nového, a ta plodnost se může zobrazovat i ve kreativitě třeba lidské. Takže rozhodně milostné hrátky, takové to škádlení a vlastně i prostě touha po plození nebo po sexuálním spojení je hnací motor té civilizace, takže takovéto věci si rozhodně neutpírejme a hrajme si s tím a prostě tu radost si myslím, že je dobré podporovat v sobě. A právě teď je ten nejkrásnější čas, kdy bychom tady toto právě v sobě měli podpořit. Já bych ještě poprosila Ondru, aby nám pustil ještě jednu tu písničku. A je vlastně jedno, kterou, buď tu polskou nebo tu ruskou, obě jsou naprosto nádherné. A poprosím tedy diváky, kdyby chtěli nám něco napsat pěkného, tak klidně, ať nám reagují a budeme rádi za to. Zpátky po písničce a čeká nás poslední půl hodina,
tohoto pořadu. Super, super, to byla taky dobře rozjetá partička holek. Já jsem tohletu písničku našla na YouTube a je to tedy nějaká skupina jako bubnujících žen na šamanské bubny. A moc se mi to líbilo, protože je to tak trochu taky k tomu svátku Lamas, že je to tedy opět napojení se na ty předky a na tu takovou tu klasickou a jako typickou záležitost, takže nějaký takovou tu typickou prostě ženskou sešlost, takový pěkný sabat, který prostě dává ten oheň a tu radost a zaskotačit u toho ohně, a jak tam holky v té písničce prostě si zakřičeli pěkně, tak není nic lepšího, než si pořádně zařvat, ale ne na někoho, ale tak nějak jako do větru. A ještě než se posuneme ještě hlouběji do té astrologie, protože tady mám připraveny ještě rady Petrina Smolové, což je plzeňská astroložka, a ta tedy také vydala velmi pěkný horoskop, který pojednává o tom, co se tedy děje po celé léto. Tak bych chtěla říct, že my jsme teď jako příznaky transformace natáčeli velké množství různých přednášek. Jedna, která na Olfestu, ale jednak také na Miluj svůj život a na Ezoteře. Jsme teda nenatáčeli ještě přednášku, ale budeme. A my tedy, pokud by nás třeba někdo poslouchal, kdo bude vystupovat na Ezoteře nebo na Miluj svůj život, tak rádi vám taky tu přednášku natočíme. No a tam jsem se na velké množství věcí, když jsme tedy točili ty přednášky, když já jsem to stříhala, tak jsem se dozvěděla, takže jsem zase úplně nabitá mnoha informacemi, což je tedy také jedna z novinek příznaků transformace, že my tedy hodně teď natáčíme ty přednášky a pro lidi, kteří třeba nemůžou přijet na ten festival, tak je to super. A souvisí to tedy tady s tím astrologickým okénkem, že jsme teda, a souvisí to tak, že jsme tam také natočili tedy něco s Olgou Pěchotovou, která také mluvila o karmických stazích, takže to také můžete nalézt na YouTube, tady to video, ten záznam té její přednášky. A také jsme tam natáčeli mnoho různých rozhovorů živě, po půl hodinách, takže kdybyste se chtěli nějak obohatit, tak můžete se podívat také na náš YouTube kanál. A mně se líbí právě to, že já jsem naší televizi Příznaky transformace jako skutečně internetovou televizi založila právě před 7 lety přesně v tom, ne, před, jako televizi jsem to vlastně založila před 4 lety, 14, 15, 16, 17, ano, nekecám, před 4 lety, přesně v tomto období. Jo, že mi to začalo klíčit tedy v hlavě, tady to v tomto období právě té nejvyšší plodnosti, kdy mi bylo řečeno, hele, začni natáčet videa, udělej si internetovou televizi, to je dobrý nápad. A byla jsem právě zrovna v přírodě a tady tohle to mě napadlo a byla to prostě ta hojnost, to sbírání těch semen, a, nebo sbírání tedy těch plodů z těch semen, a bylo to právě přesně to, co změnilo úplně kompletně potom můj celý život. Takže toto období je velice plodné a jako můžete právě pozbírat plody vašich, třeba i toho, že jste se dříve něco učili, protože já jsem vlastně v tu chvíli jsem tady to mohla začít dělat proto, protože jsem již předtím tady podobné věci, různá natáčení a stříhání videí dělala. Takže já už jsem ty zkušenosti měla, vlastně fotografování, dělání webových stránek a všeho možného už jsem uměla. Takže jsem poslechla tady to volání a začala jsem natáčet videa, tak jsem vytvořila tento náš projekt, který věřím tomu, že pomáhá velkému množství lidí. No a není náhodou, že po 4 letech tedy opět přišel skvělý další nápad právě v období tedy tady těch letních měsíců. A to, že tedy převádím v tuto chvíli do videopodoby svůj kurz, jak navázat láskyplný partnerský vztah. Takže opět je to tedy o lásce, o tom teplu, o tom ohni a o skvělých nápadech, které potom do budoucna mohou znamenat váš velký progres. Takže pokud vás v tuto chvíli napadají takovéto myšlenky, takovéto skvělé nápady, Ondra ten zase chce napsat knihu, tak nepodceňujte tyto nápady, protože mě vždycky v těchto letních měsících přišly tyto úplně senzační projekty, které potom, když jsem je začala realizovat, tak začaly fungovat a
dávají lidem štěstí a radost. Tak pojďme se podívat tedy ještě na ty astrologické vlastně predikce toho léta. Petra Nel Smolová, horoskop na období 27.6. až 21.8. Přeji vám krásné léto. Vynecháme věci, které už jsou za námi, protože se tady povídá tedy o posledních dnech června a tak podobně, ale tak možná si to přečíst můžeme, protože to potom souvisí s tím, co to navazuje, takže raději si to přečteme, aby to nestratilo kontinuitu. Poslední dny června jsou spojeny s konjunkcí Merkura a Marse v opozici s Plutem, což přináší velmi podnětné myšlení, komunikaci a vyhodnocování nových postojů. Právě Pluto vede k přehodnocení svých myšlenek, postojů a také citů. Zesiluje se síla rozhodnutí, síla vůle a odhodlání. Opatrně ale na destrukci, která by mohla být způsobena právě neochotou nechat staré za sebou a tím se posunout dále. Objeví se mocenské principy ovládat, kontrolovat a manipulovat, pokud propadnete strachu. Do novoluní 23.7. se učíme používat svoji vůli. Jakým způsobem ji používáme a k čemu ji používáme? Pokud chceme používat svou vůli, potřebujeme vědět, co vlastně chcete. Potřebujete vědět, co vlastně chcete a kam směřujete. Téma vůle a odolnosti se vám jasně zviditelní v době úplňku 9.7. To byl právě ten úplněk v Kozorohu. První dny července 1. až 4.7. byly velmi rychlé, živé a trochu stresující. Opatrně proto na hádky a potřebu mít vždy poslední slovo. Příznivý aspekt, který působí v první polovině července, přináší příjemnější čas plný zážitků. Slunce v harmonii s Neptunem do 10.7. symbolizuje sladění celé podstaty našeho vnitřního a vnějšího prožívání. Toužíme po kráse, romantice a příjemných prožitcích, které se v této rovině mohou naplnit. Doba přeje cestování, intenzivním prožitkům lásky, harmonie, souznění a soucítění. Můžete často prožívat pocit dojetí z vyšší roviny, je o nás postaráno a jsme hýčkáni. Je to tak vždy, ale v této době si to můžete plně uvědomovat, cítit a vidět, jak vše do sebe zapadá. Slunce v kvadratuře s Jupiterem do 12.7. ukazuje na snadné přehánění a větší utrácení, než naše peněženka unese. Je zde proto důležitá skromnost a především vděčnost za to, co člověk v dané chvíli má. Můžete si tak plně užívat radostné chvíle. Uvědomte si, že dostáváte svých 100%, které jste si zasloužili. A teď to začne být zajímavý. Od 10.7. je slunce v konjunkci s Marsem do 22.7. v Raku. Pak se konjunkce přenese do 19.8. do znamení Lva. Můžeme tak říci, že léto bude velmi akční. Konjunkce v Raku přinese více rodinných aktivit, potřeby být více s rodinou, přáteli a pro nezadané hledající svého protějšku. Během konjunkce Slunce a Marse jsme vedeni k projevení, kým jsme a co chceme. Vůle je spojena s vědomím sebe sama a tím projevováním své individuality, kde jde potom samo. Jen opatrně na větší tvrdohlavost, sebestřednost a průraznost, především když se konjunkce dostane 12. až 26.7. do neharmonického aspektu s Uranem. Uran totiž symbolizuje nečekané změny, napětí a frustrace a mohou vyústit k emočním výbuchům, nehodám a úrazům. V této době je potřeba ubrat plyn, nepřeceňovat se, neriskovat a na cestách být velmi pozorní. Neklid a nepozornost na cestách by mohly přinést problémy, nehody a technické závady. Postačí, když si dáte více klidu na přípravu. Tím předejdete napětí a vzteklosti. Budete mít v sobě tolik energie, že nebudete vědět, co s ní. Je proto dobré mít aktivní dovolenou plnou fyzického pohybu a změn pobytů. Nevydržíme na jednom místě a stále budeme něčím poháněni. Objeví se proto i nespavost. Konjunkce Slunce a Marse ukazuje na velký příliv světlé a mužské emisní energie. Síla tvůrčího procesu se projeví tím, že přijde velmi mnoho nových podnětů, které budou dle našeho přístupu využity a zhmotněny a nebo promarněny. Pokud je nepochopíte, promarníte příležitost, která se již nebude opakovat.
Zároveň vy sami budete mít tolik energie, že svým konáním máte tvořit nové. Představte si, že za vámi stojí Bůh slunce a posílá vám energii do vás, aby mohlo vytrysknout vaše božské já. Přinese to i hodně zátěže pro tělo, proto je důležité odpočívat a pečovat. Tak to je skvělý, protože tady si dovolím jednu poznámku, je to přesně, jak jsem říkala před chvilkou. Pracujme na tom, že pokud nám přichází nějaké skvělé nápady, tak abychom je využili, protože v létě máme hodně energie a hodně síly na to realizovat projekty nebo rozjet projekty nebo si připravit rozjetí projektu, protože v létě zase tak moc se toho nedělá, ale můžete si, jako třeba já, natáčet videa, které potom v září spustíte, které potom budou součástí tedy třeba nějakého webináře a podobně. Takže rozhodně máte spousta energie, spousta síly a spousta kreativity, takže nezahazujte tyto skvělé šance. Tak, novoluní 23.7., to je teď v neděli, kolem poledne nastává velvu na sabiánském symbolu mobilizace vitálních energií, vybuzená přílivem ambicí, vhání člověku krev do hlavy. I zde novoluním je manifestována síla slunce velvu. Pevného ohně. Stoupáme vzhůru a je důležité mít na paměti vodu, jinak příliš mnoho slunce vytváří poušť a také ničí. Voda, vědomí, cit, soucit a ohleduplnost. Uvědomění átmanu, tedy spirituálního já, vyžaduje existenci sformovaného a pevného ega s podmínkou, že se ego stane ryzí křišťálovou čočkou. Toto téma vyvrcholí 7.8. a působit bude do 20.8. Novoluní nastává v konjunkci s Marsem a zesílí se příliv energie, odhodlání, potřeby se prosadit, projevit se a nebezpečí je možnost propadnutí boji. Zesílena je sebestřednost, pýcha, nadrazenost a agresivita. Pokud se tato energie nezvládne, objevuje se nebezpečí konfliktů, střetů a agresivních napadání. V této době buďte opatrní na své sobectví a bezohlednost, protože bude chybět schopnost sebereflexe a nadhledu. Můžete mylně propadnout pocitu, že jste pupek světa. Takže pozor. No, tady by mohlo asi dostat taky jakoby dojít k nějakému celosvětovému jakoby výbuchu tohoto. Na přelomu července a srpna ucítíme úlevu. Konjunkce slunce a Marse ve lvu podporuje tvůrčí a individuální projev. Během srpna dáme raději přednost svým zájmům, potřebě být sám se sebou a dělat si vše podle sebe. Více si uvědomíme, jak používáme svoji vůli, jak tvoříme a jak se prosazuje vůči druhým. Jupiter 3. až 18.8. konjunkci příznivě ozáří. Příznivý pohodový čas, kde přichází spokojenost sám se sebou a svým životem. A pokud ne, tak si uvědomíme, co máme dělat, abychom se tak konečně cítili. Od 8.8. se v horoskopu objeví velmi silné konfigurace, které ukazují na velmi výraznou dobu. To jsme si četli právě u té Daniely Hanak. Harmonické aspekty slunce, Marse vůči Saturnu, černé luně, Jupiteru a Uranu, které vytvářejí velkého draka, ukazují na naplnění své karmy. Naplnění své práce jak vnější, tak vnitřní. Konjunkce Saturna s černou lunou ve Střelci do konce srpna působí jako strážce Prahu. Saturn je moudrý učitel, který dohlíží na náš vývoj a naši zralost, získanou moudrost a pokoru. Můžeme tento čas přirovnat k maturitě, podle toho, jací jsme byli studenti, se nám dostane výsledku. Můžeme sklízet úspěch, ocenění, uznání, získat stabilitu a udělat ve svém životě zásadní posun. Pokud jsme nepokorní, nezodpovědní, obcházíme řád a chceme se něčemu vyhnout, tak se v této době objeví komplikace a těžkosti, které budeme muset řešit. Už nebudete mít možnost uhnout. Novoluní nastává 21.8. a ještě posilní toto období, je to druhé novoluní ve lvu a je v harmonickém aspektu na Urana, který podporuje potřebný vývoj. Sabiánský symbol je více než výmluvný. Mořská pana se vynořuje z vln, připravená zrodit se v lidské podobě. Klíčová myšlenka, stupeň, na němž
Intenzivní intuitivní pocit stoupající z nevědomí dostává formu vědomé myšlenky. Mořská pana symbolizuje stav bdělosti, stále ještě částečně v kolektivním nevědomí. Archetyp nevědomé energie dosahuje vědomé úrovně skrze tvůrce, kosmická láska, která hmatatelné projevení skrze lidského milence, mužský a ženský archetyp uvnitř nás. Je to nadšené hrnutí se do stupně vývoje čistého a pevného vědomí. Je to evoluční nutkání, touha po vědomé formě a pevnosti. Tak to je možná trošku složitý, já tomu moc nerozumím, ale to nevadí. Poslední dovětek, v této době může dojít k vytrysknutí vlastního božského já, gejzír, v novém a nepoznaném. Právě překročení prahu značí připravenost na novou úroveň vědomí v každém já. Takže to je tolik tedy transformační astroložka Petra Nelsmolová, která je tedy taková neúplně tradiční astroložka, protože, jak jsem říkala, je transformační a vlastně popisuje ty jevy astrologické trošku jinak než běžné astroložky, ale i přesto si myslím, že to má opravdu velký smysl a tady vidíte, že se shoduje i s tím, co psala Daniela Hanach, že bude tedy docházet následujících 150 dní k velké transformace jak evolučnímu skoku v lidstva. A možná právě proto, že fyzické projevy a vlastně to, ty naše pocity, že máme hlad a podobně, tak jsou možná prostě před znamenáním toho, že budeme potřebovat palivo na ten evoluční skok. Podíváme se, kolik pak máme hodin. Přišla reakce na e-mail od posluchačky. Drazí manželata, děkuji za krásné povídání, ano, souzním s tím, doporučení, až divizna začne hnědnout a dozrávat semínka, tak si lodyhu ustřihněte a semínka rozdrobte u vás na zahradě, kde chcete, aby rostla bez sekačky jeden rok, jen roste přízemní růžice listů, až druhý rok kvete, je dvouletka, tak přeji vše dobré s láskou a světlem, posluchačka Blanka. Tak to je nádherný, tak to velice děkuju, budu si na to dávat pozor a budu diviznu monitorovat, abych ji potom mohla zasít tedy u nás, protože my tedy nesečeme trávu na celé zahradě a necháváme takové pruhy podél plotu, aby tam mohl hmyz a tráva si dělat, co chce. A tam by se jí mohla tedy zasadit, protože tam by jí bylo dobře, tam nesekáme a bude tedy krásná divizna. Tak já se tady ještě vrátím k tomu, mohli bychom si teda pustit písničku, tu poslední, k té bych právě ještě chtěla znovu říct, že jsem, když jsem si to pustila, tak jsem několikrát už brečela, protože to je něco tak nádherného a tak ryze slovanského, že mám úplně slzy v očích a je to teda opět špičkově natočený, jako bravo tedy tomu Soundmasterovi, který dělal tady to ve studiu. Привольно нам с тобою.
zpátky po písničce. No a máme posledních pár minut do konce, takže povídej. Super, super. Já bych ještě ráda tady zvu oglosovala tady tu písničku, kterou jste teďka slyšeli, protože opět jsem tady měla emocionální reakci. Protože to je něco tak hezkýho. No a chtěla bych vás upozornit, vážení diváci, na velmi zajímavou věc, kterou jsem objevila, jmenuje se to Polské legendy. Je tady tedy takový polský tvůrce, který vytváří takové malé filmy, které jsou naprosto neskutečné a jsou to, jmenuje se to tedy Allegro, ta jeho práce. A když byste si zadali tedy do Google Polské legendy, tak tam naleznete právě ty videa, které jsou například o, jedna z nich se jmenuje Jaga, což je jako jedna z polských legend, což je něco jako bohyně živá nebo něco takového. Je to takový jako srandomně pojatý, ale krásně udělaný. Vůbec nechápu, jak to dělají. Potom další úžasná, co jsem viděla včera, operace Bazilišek. Jo, taky je to vlastně jedna z polských legend, ten Bazilišek a spoustu dalších. Jo. Takže je tady třeba polská legenda Bože, jak jsem šťastný. Taky dobrá věc. Velice vám doporučuji se podívat na tu Jagu, protože to je tak hezky udělaný, že to fakt je jako k zamyšlení. No ale nicméně pojďme se ještě rychle vrátit na to. Já bych ráda ještě přečetla takový menší část článku od paní Týny Energy, s kterou budeme mít právě v sobotu to vysílání na 4 hodiny vykládání karet. A jinak tedy je to článek, jak využít energii nastávajícího novoluní ve lvu, síla pozitivního myšlení. Vaše myšlení ovlivňuje váš život. To, jak jste doposud žili, jsou pouze zhmotnělé vaše myšlenky. Pokud jste si dovolili přijmout hojnost, máte všeho dostatek a víte, že se o vás vesmír vždy postará. Pokud jste byli neustále naštvaní a říkali jste si věty typu stejně mám pořád málo, nikdy mít nebudu nic, tohle si nezasloužím a podobně, tak jste prožívali peklo na zemi. Snažím se říci, že vy jste ti tvůrci, kteří ovládají a tvoří svou budoucnost. Naučte se myslet pozitivně i přesto, že ještě nemáte svou vysněnou práci, začněte na ní myslet s láskou a řekněte si vím, že ke mně brzy přijdeš, až nastane pravý čas. Pracujte na afirmacích a sami ucítíte, jak se během jednoho měsíce změní vaše myšlení a pohled na život. Existuje několik oblastí vašeho života, vy, rodina, láska, práce, finance, zdraví. Každá z těchto oblastí lze upravit přesně podle vašich představ. Pokud nejste spokojení, prostě ji přeprogramujte. A teď novoluní je významným dnem, určeným k novým začátkům. Pište si své sny a cíle, probouzejte své touhy, začněte si hledat zaměstnání nebo bydlení, učte se nové věci. Dne 23.7. nás čeká novoluní ve znamení lva. Základní energie tohoto znamení je síla, pozitivní energie, vedoucí postavení, sebevědomí, štědrost, vstřícnost, úspěch. Právě tato energie vám pomůže změnit myšlení. Začněte tedy v neděli pracovat s afirmacemi. Nejvhodnější jsou tento měsíc afirmace na úspěch, ale ani ostatní oblasti nejsou k zahození. Najděte si oblast svého života, kterou toužíte změnit, najděte si na mých webových stránkách afirmace určené pro tuto změnu. My ty afirmace také zveřejňujeme na Příznaky transformace, ale jinak si to můžete najít na tynaenergy.cz. A určené pro tuto změnu například úspěch, práce, rodina, vztah, finance a pořádně do toho šlápněte. Jak být úspěšnější v životě a jak změnit své myšlení? V první řadě je potřeba si uvědomit, že to opravdu chcete. Někde hluboko uvnitř už víte a proto teď čtete tyto řádky. Cítíte potřebu něco udělat se svým životem, ale máte strach, protože to, co máte teď, je jistota. Sice to není ideální, ale proč to měnit, když víte, co můžete očekávat. Bojíte se pustit se do neznáma a začít dělat změny ve svém životě, ale tyto změny jsou nevyhnutelné a vy to víte. Takže to je taková rada. A vlastně novoluní ve lvu je tedy o možnosti, jak vlastně změnit svůj život co se týče tedy nějaké, jako hlavně teda té práce a kariéry a také nalezení vlastní síly. Protože já jsem si vždycky vykládala karty tarotové a často mi tam padala karta síla. Ta karta síla právě má na sobě, nebo namalovala, no tam byl lev. A to bylo to, co já jsem měla najít, tu svoji vlastní sílu. Takže já bych všem přála, aby tu svoji vlastní sílu prostě našli a aby tedy tu
svoji třeba kariéru, nebo to vysněné, co si přejou, tak aby teď získali, protože teď tady mají tu možnost, aby si skrze ty restarty toho novoluní velvu právě to léto připravili, aby vkročili do mnohem lepšího způsobu tvoření na podzim s tou sílou té energie toho slunce v zádech, aby se tedy pustili do změny ve svém životě. Ondro, nechtěl jsi nám ještě něco k tomu říct? Jak ty se k tomuhle stavíš jako lev? Máš ještě minutu a půl? Právě, chtěl jsem říct, že musíme končit. Minutu a půl máš ještě. No, já se těším. Určitě to bude, zajímavý. A... No. Ty jako lev jsi to úplně zděšený ze všech těch informací, ne? No, tak jako já si myslím, že to je nějak dobrý, protože člověk se může přetvořit, když opravdu chce, a myslím si, že je fajn dostat takovou možnost. Tak to je skvělá zvěst na závěr. A já se tedy loučím s diváky a přeju vám hlavně, ať vás provází síla, a nestihla jsem ani nic zaspívat, tak příště. Děkuji moc. Měj se krásně. No, no a my teďkonc už budeme přepínat do studia Nepomuk, kde nás čekají rozhovory o životě s Jardou Menclem. Poté nás čeká Míra Zelenka v pořadu Vše jinak zřejmě i budoucnost. Naše společnost je nemocná, tak jak jsou nemocní její jednotliví členové. A večer nový pořad 7 pilířů Remnácky nad vlády, 4. díl Média a průmysl. Takže si mějte krásně. Teď už tedy Jarda Mencl, rozhovory ze studia Nepomuk. A za 4 hodiny naslyšenou.